Jo, jsem, děkuji za slovo. A takže možná ještě nazdílím. Teď mě možná dokonce i uvidíte, když se to zadaří, nebo ne. Jo, takže já vás vítám na přednášce o Fedoře 35 Workstation. A kde bych teda chtěl zmínit ty největší novinky v té desktopu, v té výchozí desktopové verzi Fedory, která je nějakých asi 60, no představuje nějakých asi 60% instalační základny. Počkejte, teď mi. Máme tady útok ze strany dítěte. Já teda aspoň rychle přehodím slajdy. Nebo přehoď si slajdy, nemáš tam slajdy. Zautočili obě dvě děti na nás, omlouvám se. Jo, takže je to nejpopulárnější verze Fedory, takže je to takový to co ty uživatele většinou zajímá nejvíc, takže ta moje přednáška je taková tradiční. Myslím, že jsem měl asi na každé release party, kterou jsme dělali. Myslím, že teď by to snad měla být 20., jestli jsem to dobře počítal, takže máme takové pěkné jubilejní číslo. Takže ta největší, vždycky o ten největší balík novinek ve Fedoře Workstation se vstará samotné GNOME. Takže to poslední GNOME je 41, takže to je to, co najdete i v nejnovější Fedoře 35. Workstation. Já tu prezentaci vždycky dělám tím způsobem, že přepnu na sdílení obrazovky. Což popravdě nevím, jak teď můžu udělat po tom, co jsem nasdílel kameru. Protože já jsem ti sebral prezentéra, vem si prezentéra. Jo. Mhm. Jo, nebo to já bych mohl ti dát i vlastně prezentéra. Jo. Jo. Tak jo, zdi. Tak, na Wielandu to funguje pěkně, konečně. Po další době, takže tady můžete vidět to overview toho, co se vlastně minule změnilo, takže minule se po 10 letech zásadně změnilo to rozhraní toho GNOME Shellu. A bylo to takové jako významnější vydání. Teď ta 41 se nese spíš v duchu takové evoluce, než evoluce v tom samotném GNOME Shellu se nezměnilo prakticky nic, co se týče samotného rozhraní. Šlo tam hlavně o nějaký optimalizace, dost se tam i uklízal kód, hodně věcí se v úvozovkách outsourcovalo do externích knihoven. Takže pokud hledáte nějaké novinky v GNOME Shellu, tak vás musím zklamat. Od minula se toho moc nezměnilo. Nicméně, co najdete v tom GNOME Shellu, tady v tom menu uživatele vpravo nahoře, tak přibyla tam položka, kde můžete přepínat mezi režimy napájení. Já jsem tady na stolním počítači a očividně ten chipset umožňuje připínat jenom mezi tím rovnovážným režimem a šetřením energii. Když si to můžeme rozkliknout. Čekejte, vy jste tam neměli ten rekurzivní obraz v jednom kuse. Tak tady si to můžete si to rozkliknout do toho podrobnějšího nastavení v těch nastaveních, je to na panelu napájení. A pokud většina těch moderních, hlavně těch mobilních chipsetů, tam umožňuje ještě mít ten, myslím, že se v angličtině to je performance, takže teď si nevybavím to slovo v češtině, jak je to přeložené, výkon, myslím. Je to, takže se jmenuje výkon. Můžete přepínat mezi těmi režimy a ono to vlastně přepíná volby v kernelu u těch ovladačů toho hardwareu.
Takže prostě pokud zapnete šetření, tak prostě všechny ty, pokud to umožňuje ten ovladač toho hardwareu, který máte v tom notebooku, ať je to chipset nebo nějaký třeba Wi-Fi karty a podobně, pokud umožňuje přepnout na nějaký režim ze šetřením energie, tak do něho přepne. Používá se na tady toto Padr Profiles Daemon, na kterém dělá Bastian Nocera od nás týmu. On ho napsal na zelené louce. Pokud vás zajímá, proč třeba nepoužil už existující projekty, jako je T&D, TLP a podobně, tak on o tom napsal docela podrobný blogpost, proč vlastně ty ostatní mu nevyhovují. A ve výsledku ale to dělá, je to taková ta prostě vrstva, no, mezivrstva nad těma volbama v tom kernelu. To je taky důvod, proč tady ten Power Profiles Daemon nemůžete používat zároveň s těma ostatníma nástrojima, že by si to navzájem prostě šlapalo po prstech. A pokud jste použili něco předtím, tak to musíte vypnout, abyste mohli začít používat tady ty profily v GNOME, nebo naopak můžete tady toto prostě vypnout a používat to, co jste používali předtím, ale prostě vzájemně to moc nespolupracuje. A tady u toho Power Profiles Daemonu je výhoda, že se to dá ovládat přes DBus, běží to jako Daemon, takže můžete prostě tomu posílat ty změny a ty požadavky přes DBus. A stejnak aplikace, které třeba chtějí vědět, jaký má ten uživatel nastavený profil, aby třeba si to chování své to podle toho uspůsobili, aby třeba nepouštěli na pozadí nějaké naplánované prostě náročné operace, když má uživatel nastavené třeba šetření energii, tak tady toto můžou získávat přes volání na funkci v glibu. To je další taková výhoda toho Profiles Daemona oproti třeba těm jiným řešením. Když jsme u těch nastaveních, tak další panel, který přibyl, tak je multitasking. A je to víceméně, jsou to volby, které jsou spojené s přepínáním, nebo prací s přepínáním mezi oknama, práci s pracovníma plochama, případně jak se má chovat gnomši a na více monitorech. Dá se říct, že všechny tady tyto volby jsou věci, které doteďka byly v GNOME Tweaks, vyladění GNOME, kde se dávají volby, které to GNOME umožňuje, ale zároveň doteďka nebyl nikdo, kdo by to chtěl, kdyby se zaručil, že to bude dlouhodobě spravovat. Takže u tady těchto nastaveních je potom ten režim takový, že mi než dávat nějakou volbu, která sice v tom kódu existuje, ale nikdo ji jako seriózně neudržuje, dávat ji k dispozici všem uživatelům, a tak se dá prostě do toho GNOME Tweaks, které se musí nainstalovat, ten uživatel tam aktivně do toho musí jít. A dá se počítat s tím, že to je člověk, který už má nějaké zkušenosti a ví, co dělá. Nicméně u tady těchto voleb se často stane, že se zjistí, že prostě nějaká z nich je hodně populární a ten projekt se prostě rozhodne, že stojí za to, aby se začala podporovat oficiálně. Takže se některé ty volby už v minulosti se dostalo několikrát vlastně přesunuli z toho GNOME Tweaks do těch oficiálních nastavení, do toho GNOME Control Centra. Což je případ i většiny tady těchto voleb. Takže jsou to víceméně věci, které jste mohli předtím najít v GNOME Tweaks, dneska se přesunuli do GNOME Control Centra a zdeužili se pod do modulu multitasking. Další modul, který tam přibyl, tak je nastavení mobilních sítí. Já nemám jediné zařízení, kde bych měl GSM modul a vloženou simku, takže tady ten modul jsem nikdy reálně v provozu neviděl. Nicméně mám tady jeho screenshot, abyste mohli vidět, jak to vypadá.
Takže jsou takové ty základní nastavení, které najdete třeba v Androidu, takže můžete tam třeba vypnout mobilní data, můžete tam vypnout datový roaming, můžete přepínat mezi 3G, 4G a tak dále. Jsou tam volby, co se týče nastavení simky, jako třeba PIN a podobně. A víceméně tady tento modul vzniknul pod rukama lidí z Plurismu, což je firma, kterou možná znáte jako vydávající telefon Librem 5, což je takový jako alternativní telefon, který používá ten GNOME stack, nepoužívá přímo GNOME shell, mají upravené prostředí, které se jmenuje POSH, ale víceméně co se týče těch knihoven a většina těch aplikací, tak to sdílej s GNOME. A je to právě ten přispěvatel z toho okruhu firm, který přispívá do toho GNOME tady těma prvkama, které se hodí na těch mobilních systémech. Toto je jedna z ukázek. Z dalších novinek bych mohl zmínit hodně přepracovaný GNOME software. Ten má kompletně nové rozhraní, tak zaprvé tady ta úvodní stránka je novější, má ty kategorie jinak seřazené, je to takové jako živější, máte tam víc barviček a podobně. A nicméně, co se mi asi jako nejvíc líbí, je to, jakým způsobem se přepracoval to rozhraní těch profilů, jak se prezentují ty jednotlivé aplikace. Takže zaprvé to přepínání mezi těma screenshotama ta prezentace těch screenshotů je mnohem, mnohem pěknější. Ale velmi se mi líbí ta přehlednost těch informací o té samotné aplikaci. Můžete tady prostě zjistit, jaká je instalace na disku. Já si tady přepnu, aby to byla Flatpaková verze z FlatHubu, tam těch informací. A tady můžete mít třeba potom vyžadované závislosti. Pokud ta aplikace je nainstalovaná, tak v té instalované velikosti na disku, tak tu vidíte informaci o tom, kolik představují ty samotné metadata, nebo ty cache nebo metadata té aplikace. Jo, co ta aplikace si ukládá na disk za svoje data, nejenom ty instalační, to samotná aplikace, tak u těch instalovaných aplikací tam ten přehled je taky. Máte tady potom to hodnocení podle věku, na čím zase dělá jako Endlessk, který dělá počítače převážně pro žáky a pro děti. A prostě v některých zemích se to vyžaduje, takže tady je přesně, jak to je podle nějakého toho prostě standardu nebo jako toho legislativního požadavku, tak přesně máte jako kategorie, kde se hodnotí, jestli se to v té aplikaci vyskytuje nebo ne, tak tady máte třeba jako cizoložství, což je docela jako zajímavá kategorie, jo, a je tady nahota, narkotika, prostituce a podobně. No, takže ta aplikace, ono se to potom deklaruje v těch updatech a v těch metadatech. A podle toho ta aplikace dostane nějaké hodnocení, tak tady vidíte, že KIA má hodnocení, že to můžou používat děti od 12 let. Samozřejmě pro běžného uživatele to nehraje žádnou roli. Řídí se tím rodičovská kontrola, což je jedna z novinek, o které budu mluvit později, tam už to nějakou funkci má. A co byla docela taková velká kontroverze, tak bylo hodnocení té bezpečnosti a nebezpečnosti aplikací. A de facto tady můžete vidět, že ta aplikace je hodnocená jako nebezpečná už jenom kvůli tomu, že de facto vyžaduje pro svůj běh X server, který prostě z bezpečnostního hlediska není úplně optimální, protože de facto jakýkoliv klient na tom X serveru může číst data ostatních aplikací, takže
jakákoliv aplikace může třeba číst, co píšete do Firefoxu v internetovém bankovnictví a tak dále, což je jeden z důvodů, proč se přechází na Wayland. A oni to tady fakt jako příkře hodnotí, že ta aplikace je nebezpečná už jenom tady kvůli tomuto. A vznikly z toho docela velký hádky. Původně byla jako potenciálně nebezpečná hodnocená dokonce každá aplikace, která měla přístup k síti, což dneska, nebo jako vyžaduje přístup k síti, což dneska v době jako internetové, kde je každý online, tak to vyžaduje prostě jako 90% aplikací. Takže 90% aplikací v tom GNOME Software bylo hodnocených jako potenciálně nebezpečných. Je to takové... Vyvolalo to velké diskuze, já se spíš přikláním k tomu, že to není úplně nejlepší způsob, jak ty aplikace hodnotit. Ta bezpečnost přece jenom není binární věc, že by něco bylo absolutně bezpečné a něco absolutně nebezpečné, je to spíš taková škála. A když si nastavíte takovou škálu, kde 90% aplikací skončí jako nebezpečných nebo potenciálně nebezpečných, tak to asi úplně... není nejideálnější. Další věc byla, že jako potenciálně nebezpečné byly hodnocené i aplikace, které nejsou sandboxované, to znamená, instalují se klasicky s RPMek a podobně. Naopak ty, které byly instalované ve Flatpaku, kde ten sandbox je standardně zapnutý a nebyly tam teda povolené nějaké věci jako přístup k celému disku a tak dále, tak byly hodnocené jako bezpečné. Proti tomu se zase ozvaly Linuxové distribuce, které říkali, my tady prostě máme nějaký mechanismus na to, jak se ta aplikace může dostat do repozitářů, je to, má to otevřené zdrojové kódy, je to transparentně sestavované a dělají to prověření lidí, takže ty aplikace by prostě a priori měly být bečné. Načiž zase jako argumentovali lidi z toho GNOME, že prostě i aplikace, která je dělaná a zabalená v dobré víře, tak může být potenciálně nebezpečná, můžou to být prostě jako typicky takové věci, které prostě zpracovávají nějaký externí soubor, takže třeba PDF prohlížeč, případně i prostě prohlížeč webových stránek, tam prostě z principu jsou i hromada potenciálních bezpečnostních problémů, které prostě jako znamenají problém, pokud ta aplikace není nějak sandboxovaná, má de facto přístup k tomu zbytku systému. Nakonec tam došlo k tomu nějakému tomu kompromisu, jestli přepnu na to Geary z repozitářů Fedora v RPM, tak vidíte, že je hodnocené jako bezpečné, i když teda jako není v sandboxu. Takže my se tam dohodli teda na nějakém kompromisu, že aspoň po nějakou dobu, nějaké přechodné období, dokud se prostě to nevyřeší, co vlastně se bude hodnotit jako bezpečné a nebezpečné, nebo dokud nebudou ty aplikace jako standardně všechny sandboxované, tak prostě to nebude brané jako tady to kriterium, jako že by to z těch aplikací udělalo nebezpečné. Takže to hodnocení té bezpečnosti vyvolalo asi největší kontroverze. Tady ještě z těch dalších informací mi se i docela líbí, jak tady máte přehledně ukázané, co se vlastně změnilo v té poslední verzi. Máte tady i prostě odkazy na webové stránky, kde můžete přispět nějakým darem, jak můžete se případně přispět do překladu, nahlásit chybu. U těch aplikací, které jsou open source, tak tady máte takové jako zelené, to, že to je dělané komunitou a pod jakou licencí to je. A pak samozřejmě jsou tady i ty hodnocení, které už byly i v těch předchozích verzích, ale i tady mě přijde to stvárnění. Myslím, že tady jedna z těch změn je, že to hodnocení už je na desetinné čárky, že předtím to bylo na celé hvězdičky a ukázalo se, že to je jako až moc hrubé hodnocení. Takže teď ne, že by Geary mělo hodnocení buď 3 nebo 4, ale prostě má 3,5, protože fakt jako jenom 5 stupňů je docela málo na to hodnocení. Takže to je ten samotný GNOME Software a v aktualizacích tam se nic nezměnilo, takže je to hlavně o těch profilech těch aplikací.
jedna z dalších nových aplikací, na které pracoval zrovna náš tým, je Gnome Connections. Překládá se to, myslím, jako připojení. Jo, ta aplikace má takový jako pěkný úvod, kde vás seznámí s tím, co ta aplikace očekávat. To rozhraní tím, že tam nemám nastavené. Gnome Connections je to klient pro připojení ke vzdálené obrazovce. Takže momentálně to podporuje protokoly VNC a RDP, takže byste se měli připojit jak k Linuxovým, tak Windows mašinám. Tady si prostě zadáte adresu, který to je protokol, připojíte se a jedete. Ale to je tak, ta aplikace je fakt deklarativně minimalistická. Původní plán byl, že tady tuto funkcionalitu budeme mít v Gnome Boxes, které se standardně stará o virtuální stroje. A nakonec se ale rozhodlo, že se to vyčlení do samostatné aplikace. A to hlavně z toho důvodu, že Boxes de facto vyžadují ten kompletní virtualizační stack, takže jako libvirt, pracuje to s KVM a tak dále, takže těch závislostí tam je fakt jako hodně. A pokud někdo chce jenom prostě se připojit ke vzdálené obrazovce, tak tahat vlastně si do systému celý tady ten virtualizační stack je zbytečné. Takže je to samostatné aplikaci Gnome Connections nebo připojení. A mělo by to nahradit do budoucna, už to ve Fedoře vlastně nahradilo Vinegar, který je jako letitý program v Gnome na přístup ke vzdálené obrazovce. A mělo by to být i co se týče funkcí už srovnatelné, nebo možná i dál. Důvod, proč se vlastně nepředělává, proč vznikla nová aplikace, nepředělával se Vinegar, je ten, že Vinegar je pořád to rozhraní má de facto v tom stylu GNOME 2. Má to nějakou svou uživatelskou základnu konzervativních uživatelů a místo, než jim kompletně předělávat aplikaci nebo rozhraní té aplikace, na kterou jsou zvyklí do toho moderního pro moderní GNOME 3, aby to zapadalo do aktuálního GNOME, tak se rozhodli, že prostě Vinegar se nějakým způsobem bude dál, on už dneska už se nějak de facto nevyvíjí, tam se maximálně, pokud se narazí na nějakou zásadní chybu, tak se opravuje, je to v takovém maintenance modu, že se v tomto modu bude udržovat dál a de facto ten nový moderní klient pro připojení ke vzdálené obrazovce bude samostatný, bude to GNOME Connections. Že to je ten důvod, proč to vzniklo. A z dalších takových zajímavých věcí mezi aplikacema je, že Nautilus se naučil podporu šifrovaných zipů. Takže si vyberete tady dáte komprimovat. Můžete si tady vybrat zip s takovým zámečkem, zadáte si heslo. A můžete mít zaheslovaný zip. Stejně tak by to ten Nautilus měl podporovat vlastně rozbalování těch zaheslovaných zipů. Byla to poslední taková funkce, větší funkce, která v Nautilu chyběla, která byla předtím ve file rolleru, což byl ten předchozí správce archivu, který de facto nám to zase uvolnilo ruce v tom, že můžeme v tom systému nechat jenom ten samotný Nautilus, ten file roller, který je v podobné pozici jako ten Vinegar, jakým způsobem se pořád udržuje, ale už se nějak zásadně nevyvíjí, to rozhraní je taky relativně jako zastaralé. Nicméně pořád se pořád to funguje, můžou se najít uživatelé, kterým to vyhovuje, můžete si to nainstalovat, ale teď už by ten Nautilus ve výchozím stavu měl ty funkce podstatné, které měl FileRoller zvládat sám, takže nemusí být tato aplikace předinstalovaná. A pak další aplikaci, kterou bych měl zmínit, která teda úplně ještě není novinka ve Fedoře 35, ale můžete si ji vyzkoušet.
je to takový vhled trošku do budoucnosti toho Gnome. Je to textový editor, tak se to jmenuje v češtině, ale v angličtině to je Gnome Text Editor. A dělá na tom zase jeden člověk od nás. A měla by to být ve Fedoře 36, by to měl být výchozí textový editor a náhrada za Gedit. A ten důvod, proč se nahrazuje ten Gedit, je, že ten maintainer toho samotného Geditu má trošku jako vlastní představy o tom, jak by ten textový editor měl vypadat. Úplně se to jako neshoduje s tou jako vizí Gnome pro ty aplikace. Takže prostě vznikl nový textový editor, který teda začal na zelené louce a ten vývojář Christian Hegert využil toho, že de facto je to napsané v GTK 4, využívá to Lipa 2 a prostě všechny ty, jako v tomto směru se mu rozvázaly ty ruce, že de facto tam mohl použít ty, nemusel za sebou táhnout nějakou starou codebase, ale mohl si de facto jako vybrat to nejnovější, co momentálně je k dispozici. Takže jako mělo by to být, tak v tom výchozím stavu to není žádný zázrak, nicméně jako umožňuje to, můžete si tady přepínat mezi světlým tmavým tématem, předvolby jsou v takovém panelu, máte tady další jak kdyby témátka. Co je trošku škoda, je, že ty témata toho samotného zobrazení toho textu, toho souboru, tak jsou navázaná na ty témata toho zbytku té aplikace. Takže když chcete mít třeba jako tady to tmavě zelené pozadí, což byla vždycky moje jako preference, tak to musíte mít s tmavým rozdělením té aplikace, nemůžete si jak třeba u toho Geditu vybrat světlé pozadí a tady tu zelenou plochu. Otázka, jestli se toto změní nebo ne, zatím to tak nejde. Jo, můžete si tady zapínat čísla, okrajů, můžete tady mít potom i někde. Je ten editor fakt rychlý. Tady můžete si všimnout, že to rozhraní toho vypadá trošku jinak, že je takové plošší než ty ostatní aplikace. A údajně by to mělo být to rozhraní, ke kterému se bude posouvat Gnome 42, takže ve Fedoře 36 to bude spíš podobnější tady tomuto, než to, co máte tady, že ty tlačítka nebudou mít takový ten 3D feel. Takže to je ten textový editor najdete třeba na FlatHubu, můžete si ho klidně nainstalovat už do Fedora 35, ve Fedoře 36 by měl být výchozí, pokud bude všechno podle plánu. Já jsem zmínil u toho Gnome Software tu rodičovskou kontrolu. To je věc, která byla už ve Fedoře 40, ale ve Fedoře 34 nebyly ještě nějaké komponenty, které to vyžadovalo, takže jsme to neměli povolené. Nicméně teď už máme. Takže najdete to, když si chcete nastavit rodičovskou kontrolu, máte třeba nějaký účet uživatelský pro děti a chcete jim nějakým způsobem omezit přístup k některým věcem, můžete použít i toto, takže v nastaveních půjdete do uživatele, ale já si třeba musím... No, takže musím vypnout... tu volbu, že ten uživatel je správce, logicky nemůžete uživatelskému účtu, který má práva správce, něco omezovat, protože byste jako stejně kdykoliv mohl vypnout, takže to jde to nastavit pouze u běžných uživatelů. Takže já to tady jenom vypnu, tady se vám zobrazí volba rodičovská kontrola.
Jo, tady musíte zase znovu potvrdit tentokrát práva toho druhého účtu, kterým zůstaly ty práva uživatele, práva administratora. A můžete tady zatrhnout, omezit přístup k webovým prohlížečům. A můžete tady vypnout aplikace, pokud nechcete, aby děti používali, já nevím, třeba jako torrentového klienta, aby na vás nemáme zaklepala na dveře policie a podobně, že jste nazdíleli půlku pirátské zátoky, no respektive vaše děti nazdíleli půlku pirátské zátoky, můžete tady všechno povypínat ty aplikace. A můžete tady vypnout i instalace dalších aplikací, aby se nemohli instalovat, co je napadne. A pak můžete tady ten přístup k těm aplikacím právě omezovat tím věkem. Takže můžete nastavit prostě, že třeba aplikace, které nejsou do 18 let, tak ty k tomu nemají přístup. Takže to je ta česká kontrola, je to spíš takový jakož základní, myslím, že se to asi možná bude do budoucna rozšiřovat. Dělá na tom teda jako primárně Endless, který dělá ten svůj Endless OS, a který právě zaměřuje na ty na školství a na ty na děti. Jo, takže já si zase zapnu. Je toto. Takže to je asi všechno, co se týče samotného GNOME. Teď tady mám ještě pár bodů od jinut. Asi jste možná zaznamenali, pokud používáte Fedoru, že ve Fedoře 34 se přešlo z Pulse Audio na Piper jako výchozí zvukový server. A myslím si, že ta změna na to, že to byla docela podstatná změna, že zvukový server se nemění každý rok. De facto Pulse Audio jsme měli nějakých, já nevím, 14 let ve Fedoře odhadem. A tak si myslím, že ta změna proběhla docela v pohodě, těch regresí moc nebylo, naopak to uživatelům přineslo hromadu nových funkcí, ať to se týče podpory Bluetooth zařízení, jako podstatně vylepšené a podobně. Teď v té Fedoře 35 došlo ke změně, že se nahradil ten starý session manager v Piper novým, který se jmenuje Fire Plumber, a vyvíjí ho společnost Collabora a de facto poskytuje podstatně pokročilejší věci, co se týče správy těch zvukových zařízení. Takže můžete tam třeba skriptovat v jazyce Lua, těch voleb tam je podstatně víc. Dál to, myslím, zlepšuje podporu pro ty Bluetooth zařízení, která teda jako fakt ta zpětná vazba od té komunity je, že to, co dřív třeba v tom Pulse Audio nefungovalo, tak najednou ty zařízení fungují podstatně líp. A myslím si, že s tím Pipewirem, tím, že se bude používat i v projekty, jako je automotiv a tak dále, kde ta Bluetooth podpora musí být fakt jako pokročilá a odladěná, tak si myslím, že z tohoto pohledu se ten Piper bude hodně posouvat dopředu a když si koupíte sluchátka a tak dále, tak do budoucna s nima bude to fungování ve Fedoře ještě lepší, než je teď. Myslím si, že se to fakt s tím přechodem už teď hodně zlepšilo a dá se čekat, že to bude ještě lepší. Další takovou změnou, já už možná můžu zase přepnout, už asi nemám nic na sdílení, tak já zapnu. Další takovou změnou, která si myslím, že potěší lidi, kteří mají v počítači kartu NVIDIA, je, že ve Fedora 35 v kombinaci s ovladačima od NVIDIA má mnohem lepší podporu Waylandu. Takže toto by mělo fungovat podstatně líp taky. A myslím, že zrovna Ondra Kolín se tomu věnoval.
Je to tak, je to tak. Ta podpora Waylandu je výrazně lepší. Není problém pustit s binárním ovladačem celé Wayland sezení. Jsou tam nějaké drobné detaily, typu, že nefunguje noční osvětlení, to znamená ten filtr modré barvy, tak tam není podpora, ale Nvidia na tom pracuje a čeká se, až to implementuje. Ten hlavní posun, pokud jsem to správně pochopil, tak vlastně nastal ze strany společnosti Nvidia, která jako připustila to, že může fungovat na grafickém stacku, který používá komunita a nesnaží se tlačit svoje řešení. Ale to asi ví Jiří líp. Jo, to bylo několikaletý proces, jo, tady jenom to přesvědčit. Tak povedlo se. Jo, takže já nemůžu mluvit za sebe, já se teda jako kartám od Nvidia plánovaně vyhýbám už x roku, takže žádnou nemám, nemůžu poskytnout osobní zkušenost, ale mělo by to být teď podstatně lepší, nebo už by to mělo jakž takž fungovat s tím, že zase prostě i ta Nvidia pochopila, že ten Wayland je prostě budoucnost, takže myslím si, že se tomu taky budou teď věnovat podstatně víc než předtím. Z dalších ještě takových věcí, které bych chtěl změnit ve Fedoře 35, je, že vy, když si poprvé nainstalujete Fedora, spustíte si GNOME software, tak se vás to zeptá, jestli chcete povolit repozitáře třetích stran. Doteďka tam de facto byly jenom RPM repozitáře, takže ono vám to zaplo třeba právě repozitář s ovladačem od Nvidia, takže potom jste to nainstalovali de facto jedním kliknutím. Byly tam nějaké, myslím, vybrané repozitáře z Copperu, které byly prověřené. A teď od Fedora 35 se vám aktivuje i subset FlatHubu. Jestli neznáte FlatHub, tak to je de facto a takový centrální repozitář pro Flatpaky, no, takový App Store, tak dá se říct. Pro nás má nicméně jako tu nevýhodu v tom, že de facto tam se nijak neřeší nějaké softwarové patenty, takže se tam můžou běžně nacházet aplikace nebo případně i v těch runtimech nějaké knihovny, které mají funkce nebo software, který prostě porušuje nějaké patenty, které jsou schválené. My prostě se tomu musíme ve Fedoře z správních důvodů, z důvodu preventivní bezpečnosti vyhýbat, takže ten FlatHub nemůže mít povolený celý. My jsme přišli ze způsobem, že prostě budeme de facto vytvářet seznam aplikací, které jsou na FlatHubu v pořádku a prověřené, a ty budeme de facto povolovat v rámci tady těch zdrojů softwaru třetích stran. Takže momentálně tam je nějaký jako startovní seznam asi 7 aplikací, jsou tam Microsoft Teams, je tam Skype, je tam Discord, myslím, že Bitwarden a takových prostě asi 7, jeden z těch jako nejpoužívanějších, dá se říct, proprietárních aplikací. A s tím, že by se to mělo do budoucna rozšiřovat. Tak, to je za mě asi všechno k Workstation. A když se bavíme o tom desktopu, tak já bych úplně na závěr chtěl ještě zmínit, že ve Fedoře 35 má premiéru varianta, která se jmenuje Fedora Kinoid, jestli to správně vyslovuju. Jestli znáte Silverblue, což je de facto obdoba Fedora Workstation, ale není založená na RPMkách, ale na OS 3 a má ten de facto ten koncept toho neměnného systému, kde si aplikaci instalujete do těch typicky do těch flatpacků a nezasahujete do toho samotného systému. Tak teď de facto KD komunita ve Fedoře přišla de facto s obdobou Silverblue a s tím rozdílem, že to neobsahuje GNOME, ale obsahuje to KD Plasma.
Takže pokud jste uživatelé KDček a doteďka jste a třeba byla zajímal tady ten koncept toho neměnného systému a doteďka jste to neskoušeli, protože Silver Blue prostě bylo z GNOME a instalovat do neměnného systému stovky balíčků s dalším prostředím a je prostě naprosto proti konceptu toho neměnného systému. Tak teď tu možnost máte, můžete vyzkoušet Fedora Kionit. Uvidíme, jestli se v budoucnu objeví další varianty, třeba s XC nebo s nějakými dalšíma desktopama. Takže to je za mě všechno. Jsou nějaké dotazy, já jsem to popravdě moc nesledoval, když tak mě Ondra nebo někdo, kdo... Dotazy nejsou, jsou tady připomínky na rychlost GNOME software ve Fedoře 34, pak tady byla krátká diskuze o tom Geditu, pár poznámek. No a asi jediná opravdová otázka tady byla, co Connections a podpora Keirio. Neplánuje se něco? Počkej, a Keirio to má nějaký vlastní protokol? Ono bude... Pokud... Jako popravdě... těžko říct, vůbec to Keirio nevím, jestli má nějaký vlastní proprietární protokol, ale typicky prostě pokud neexistuje open source implementace toho jejich protokolu, tak... to nemůžeme ani do toho GNOME Connections zahrnout. My prostě de facto stavíme jako na tom, co už existuje, takže RDP má třeba Fedora RDP a VNC a taky. Opravdu není ani moc v našich silách implementovat úplně nový protokol, pokud to nemá prostě nějaký jako business case, že by s tím a přišel nějaký velký zákazník a podobně. Spolupráce s Lenovo. Je tady otázka. Jo, to můžu. Spolupráce s Lenovem nějakým způsobem pokračuje. Nicméně, stejně jako jsem říkal už minule, docela dost do toho hodil vidle COVID. De facto z několika důvodů. Jeden je ten, jako jeden z důvodů, proč de facto Lenovo do toho šlo samozřejmě, do té podpory Linuxovi podpořilo prodeje těch svých notebooků, aby prostě prodávalo víc, protože ta poptávka podpoře Linuxu mezi těma firmama je prostě v tom segmentu těch vývojářských strojů. A ten Linux má docela slušný podíl, takže takové jako velké firmy jako Facebook, Google a tak dále, tak prostě jako mají tisíce stanic s Linuxem a prostě nakupují od toho, kdo jim poskytne tu dobrou podporu Linuxu. Nicméně COVID to změnil v tom smyslu, že de facto jako dneska není problém prodat, dneska je problém vyrobit. Takže tady ty kdyby vedlejší projekty nám to neřekli jako napřímo, ale mám takový ten pocit, že by to jako zařízli, ale je to prostě v takovém, prostě dá se říct jako na vej, že to pokračuje dál, ale nějakým způsobem se to nerozvíjí asi tak, jak oni původně plánovali, protože prostě nepotřebují zvyšovat prodeje, protože de facto to, co vyrobí, tak se prodá. A plus celkově, co se týče třeba té certifikace té Fedory v různých zemích, že se to musí certifikovat ty systémy z pohledu, já nevím, energetické náročnosti a tak dále, tak ten COVID to taky hodně zpomalil. Další věc, co do toho hází taky vidle v souvislosti s COVIDem, je ten vlastně ta nedostatek těch čipů, kdy se to projevuje tady na těch jejich notebookích, hlavně u Wi-Fi adaptérů. Takže oni typicky jako nejlepší podporu má prostě Intel, takže nejlepší Wi-Fi adaptéry jsou prostě od Intelu. Jenomže prostě těch od Intelu nebylo dostatek, takže de facto to Lenovo do toho musí montovat, co jim přijde pod ruku. Takže
bývají tam adaptéry od Qualcommu, bývají tam v tom lepším případě, bych řekl, ty mají pořád ještě docela slušnou podporu v Linuxu, pak tam bývá Mediatek, ten teda už tu podporu má podstatně horší. A teď nevím, jestli ještě Broadcom, jestli dělá, nebo už tento myslím prodal nějakým jiným firmám. No prostě stává se, že i u modelů, které prostě měly mít Wi-Fi adaptér a z tohoto důvodu Wi-Fi adaptér od Intelu a z tohoto důvodu prostě bezproblémovou podporu Linuxu, tak se může stát, že si koupíte model, v kterém je prostě nějaký náhradní adaptér, který tu podporu nemá úplně optimální. A ten Linuxový tým v Lenovo prostě o tom ví, ale říká, že to je prostě jako problém, který oni samozřejmě tlačí na ty ostatní výrobce, aby taky dodali open source ovladače, aby to bylo bezproblémové, ale že to je to trošku jako bohužel jako mimo jejich síly. Takže to je asi tak tomu Lenovo. Jakým způsobem to pokračuje, ale tím, že je prostě nedostatek čipů, de facto, co ty firmy všecko vyrobí, tak to prodají, tak ten projekt se snaží nějakým způsobem jako žít tady v těch podmínkách, ale nerozvíjí se zdaleka tak, jak se předpokládalo, že Fedora by dneska měla být na x různých modelech, je myslím pořád na jednom nebo na dvou. Snad se to časem změní. Tak, Petr má dotaz, jestli tušíš, nebo jestli bys byl schopen doporučit nějaký software na myšlenkové mapy. Co zmínil FreeMind, je to podle jeho slov marné. Jež, tak to popravdě jako desktopový asi nevím, že já jsem taky dřív používal FreeMind, ale hrozně moc mně přijde, že se tady ty myšlenkové mapy přesunuly do webového prohlížeče, do webu. Já myslím, že my v Red Hatu používáme Miro Board, nebo jak tak se to jmenuje, to je taky de facto myšlenková mapa ve webu. Tam má prostě výhodu v tom, že na tom může na tom webu spolupracovat víc lidí naraz, což většinou ty desktopové jako FreeMind tak neumožňují, aspoň ne tak jednoduše. Takže momentálně, co se týče desktopového, tak fakt nevím. Jasně. Ondřej Michal tady má spoustu insider otázek. První otázka, nebo dvě. První otázka je, má Milan Crha nějaký větší cíl, co se týče software, kromě portu na GTK4 a aktualizaci rozhraní? No, Milan není ten, který by ten GNOME software vedl, který byl ten líder toho upstreamového týmu, tím je pořád, teď mě vypadlo to jméno, člověk z Endlessu, Filip Whitnall. Takže s ním se spíš jako Milan domlouvá, co dělat dalšího a tak dále. Milanova úloha dlouhodobě je zlepšit stabilitu a funkčnost toho softwaru. Což byla prostě, někdo to tady zmiňoval, že byl GNOME software ve 34 hrozně pomalý, v předchozí verzi to bylo ještě horší. A to fungování nebylo opravdu optimální na to, že to je jedna z nejpodstatnějších aplikací. Takže to bych řekl asi jako primární úloha Milana v tom softwaru zlepšovat tu samotnou funkčnost, rychlost a tak dále, optimalizace. Ty funkce samotné, ty jsou spíš bych řekl v gesci toho Filipa. Ten de facto táhl ten design a podobně. A teď, co vím, tak do GNOME 42 je spíš cíl to zase po tom, co se to dost podstatně změnilo, ten GNOME software, co se minimálně co se týče rozhraní, tak zase mít spíš jako nudnější vydání, kde se budou ty věci ladit a ty věci, co se změnily, pokud řešit problémy, pokud jsou tam nějaké regrese v tom, co se změnilo a tak dále. Takže nic podstatného velkého bych do dalšího vydání nečekal, spíš čekat nějakou zase zlepšení, co se týče spolehlivosti té aplikace. Ondřej má ještě další dotaz na tu edici Fedora podobnou jako Silverblue, akorát z KDE. Já teda přiznám si taky vlastně nevím, jak se to vyslovuje. Takže Kinoid tlačí
Timothy Ravier. Čeká se na někoho z komunity, aby více roztlačil Silverblue, pardon. No, to je zajímavá otázka. U toho Silverblue, to Silverblue je pořád v takovém jako limbu, kdy my jsme de facto jako chtěli, aby to byla ta výchozí de facto varianta, že by to nahradilo do budoucna tu RPM verzi. A ono by to jako do budoucna a asi jako v budoucnu nastane. Nicméně jako ty věci, co se týče engineeringu a tak dále, prostě těch zdrojů na to, a aby prostě to Silverblue fungovalo stejně dobře, jak, nebo jako pokrylo de facto všecko to, co umí klasická Federal Workstation, tak to není úplně jako jednoduchá jako věc, která by se zvládla za několik měsíců. A teď je to prostě takový, jako je to hrozně velký krok, který nevím, jestli se bojíme udělat, anebo prostě třeba na to nejsou, si myslíme, že na to nejsou takový jako zdroje, co se týče jako počtu vývojářů a tak dále. A ono prostě, to Silverblue funguje fakt jako pěkně, ale jsou tam prostě nějaké omezení, které vyžadují prostě změny i ze strany toho samotného ekosystému. No já tady třeba uvedu, já nevím, třeba IDčka od JetBrains, jo, IntelliJ IDEA a podobně, které prostě jsou k dispozici ve Flatpaku, jenomže de facto, pokud si tam chcete ten software sestavovat, tak ono to prostě volá jako de facto ty systémové kompilátory, ke kterým ta aplikace v tom Flatpaku nemá přístup. Ono samozřejmě do budoucna by to bylo ideální mít všechno v kontejnerech, kdy máte kontejner, kde děláte ten samotný vývoj, k němu se prostě připojí to IDčko z toho Flatpaku a de facto to máte všecko pod kontrolou takto v těch kontejnerech, aniž by to sahalo na ten samotný systém. Ale to jsou prostě takové věci, které znamenají jako podstatnou změnu toho status quo. A momentálně jsme prostě asi nenašli jako dostatečnou odvahu, nebo tak bych to nazval, k tomu ten krok jako udělat. Jo, to si nejsem jistý, jestli teda byla přímo odpověď na otázku, kterou tady pokládá Asky, no, možná asi, jo, tady, počkej, to je ještě nějaká další. Plánuje se, ano, aby Silverblue byla oficiální edici Fedory, nenutně náhradou Workstation. Jaký je stav Silverblue? Je to jenom projekt Fedory, nebo je to nějaký promotovaný? Teď je to experimentální edice, myslím, je ten oficiální status. Jak jsem říkal, nějaký takovej hodně vágní plán je do budoucna, že to nahradí přímo jako Federal Workstation, jako tu výchozí desktopovou edici. Ale je to fakt jako vágní plán, který momentálně nemá žádné milestone, že by se řeklo, budeme to mít do Federal 38 a tak dále, prostě toto momentálně není. Teď by měl být, v prosinci bychom měli být nějaký plánovací meeting, kde možná, když by na to došlo, tak by třeba už nějaké milestone mohly být, ale momentálně nemáme. Pak tady hodně probíhá diskuze ohledně značek laptopů. Johnny se ptá, jestli se vyplatí koupit si Dell nebo Lenovo, a Dan to doplňuje, že pokukuje po Tuxedu a jestli má někdo zkušenosti s Fedoře. Já si myslím, že tady je docela důležitý zmínit framework, který teďka nedávno proběh sociálníma sítěma, pokud se to ten projekt jmenuje. Jo, ono je víc, ono ještě je třeba Slimbook, který se zaměřuje vyloženě na ty Linuxové systémy, jsou schopni přeinstalovat i Fedoru a případně jako i podporovat i, nebo je to jedna z možností, kterou vám tam můžou nainstalovat. A tady těm menším firmám, ať je to Tuxedo, nebo Slimbook, nebo případně už ta System 76 už je trošku větší, ale pořád si myslím jako takový alternativní. Tak já jim jako hodně fandím, že to jsou jako většinou vyložení jako nadšenci do Linuxu, kterým de facto to, který je ten Linux jako top priority.
Na druhou stranu prostě zase oproti těm velkým výrobcům mají prostě nevýhody v tom, a třeba v tom servisu. Slimbook je prostě španělská firma, takže pokud cokoliv se vám tam na tom pokazí, chcete uplatnit záruku, musíte to posílat do Španělska, čekat, až vám to opraví, pošlou na zpátek. To prostě, když máte Dell a máte Next Business Day, kdy vám prostě další den nacupitá jejich technik do kanceláře nebo k vám domů, aby vám to opravil, tak to se prostě jako srovnávat nedá. Nicméně jako by třeba jako studentem a chtít spíš jako nějaký levnější model, oni ty alternativní jsou většinou o něco levnější, no, nabízejí prostě v notebooky třeba kolem 20 tisíc fakt jako s dobrou podporou Linuxu, tak bych do toho asi šel, u těch firm už to je jako potom komplikovanější, že tam jde hlavně o tu podporu. A jestli Dell nebo Lenovo, těžko říct, jako ještě před dvouma, třema rukama bych řekl jednoznačně Dell. A dneska po tom, co spolupracujeme s tím Lenovem, tak bych řekl, že to Lenovo tu podporu toho Linuxu má snad ještě jako lepší, nebo víc se snaží. Na výsledku jako je to o té osobní preferenci. Já třeba tedy jako mám v pracovně nejnovější, to už z loňského roku XPS-ko, takže mám Dell. Protože zrovna tady tento model mě fakt jako hodně vyhovuje. Já dělám primárně na stolním počítači a potřebuji něco mobilního, když jsem někde jinde. A to XPS 13 je fakt jako nádherný kus hardwareu, minimální rámečky, nádherný displej, klávesnice se taky podstatně zlepšila a tam je taky vyhovuje hodně. Takže jako mám Dell čistě kvůli preferenci tohoto konkrétního modelu. Ale pokud bych měl třeba nějaký jako jiný nároky, a u nás bych řekl, že v týmu to je tak 50-50 a máme de facto jako volnost si vybrat mezi Dellem a Lenovem. Někdo si vezme prostě ThinkPada, někdo si vezme Della. Takže jako doporučit můžeme obojí. Jde to o tom prostě, jak se vám líbí ten který konkrétní model. Myslím si, že ty podpory toho Linuxu jsou srovnatelné mezi těma značkama momentálně nejlepší. Jiří Konečný se ptá, plánuje se na Silver Blue zlušit layerovaný Firefox a nahrazení flatpakovou verzí? Čekaj, kde to layerovaný Firefox, plánuje se to? Já myslím, že ten hlavní důvod je, že ta flatpacková verze ta Fedoří pořád neumožňuje jako nějakým rozumně nainstalovat kodeky, takže plnohodnotnou multimediální podporu. Takže to je de facto do toho Firefoxu, který je v tom samotném systému, tak tam se to dá udělat přes ten layering s RPM Fusion. Do toho flatpacku to tak jednoduše nejde. Tam potom člověk, pokud chce mít flatpackový s multimediální podporou, tak z FlatHubu. Ale že to je zase něco, co my nemůžeme by default předinstalovávat. JHRCZ tady má, nás sice opustil a před rokem a přešel k Mintu. Má XPS 13 a poslední aktualizace Mintu je suspend hodně k breku. To už jsem byl nucen dát si novější kernel a tak dále. Ten suspend mi připadá, že je kvalitou jak před 15 lety. Netušíte, jestli na Fedoře tam jsou nějaké posuny k předu? Teda na XPS 13 jsem neměl nikdy problém se suspendem. Obecně u toho Mintu je prostě problém v tom, že on má prostě jako staré verze softwaru. To prostě ne. A pak člověk naráží na ty problémy s podporou hardwaru a tak dále. A já teda jako musím říct, že co se týče podpory notebooku, tak mám podstatně lepší zkušenosti s distribucema, které mají novější kernely než distribuce, kterého mají třeba jako dva roky starý, nebo já nevím jak dlouho, jak starý je ten z toho Mintu. Ptá, jestli máš ten s tou překlápěcí Iris grafikou. To je ten překlápěcí s Iris grafikou. Jo, tak to
napětí. Já ho můžu otevřít tak maximálně. Toto je ten. Jo, takže jestli to je ten takový ten tabletový, tak ten nemám. Ale fakt jako mám doma dvě XPSka 13, to předchozí. A co už mám jako soukromě a pak tady ten pracovní a na obou je prostě to podpora toho hardwareu bezproblémová ve Fedoře. Super. Adam Havelka, jestli Fedora náhodou neplánuje vyzkoušet rolling release? A odkazuje náš starý článek na webu, o kterém nevím, že existuje. Jo, to se to poprvé si musíme rozkliknout, protože o tom se... to jsem psal já. Jak je to s tady? To je 9 let, tak to... Ale je to jako ono se to občas objeví, tady ty nápady. Já popravdě nevím, jako máme Rohide, což si myslím, že pro lidi, kteří chtějí mít úplně to latest and greatest, a hlavně v případě, pokud to používáte ve farmě Silverblue, tak si myslím, že to jako stravitelné je. Já jsem taky nějaký čas jel prostě na Rohide. Ono jako už tam nějaký ten gating a tak dále máme, takže to není tak, jak před těma 10 lety, když se to v jednom kuse rozbíjelo. Pokud chcete fakt jako to nejnovější a chcete to hned, tak klidně jako ten Rohide zkuste. Ono to zase jako ne, malé děti nežere. Ale co se týče rolling release, těžko říct, no je fakt, že já si myslím, že asi ten model, co máme teď, tak si myslím, že je docela dobrý, prostě půlroční vydání, takže velké změny se dělají akorát jedno za půl roku. Ono, ta Fedora nemá tak zmražené repozitáře, jako ostatní distribuce, jako třeba Debian nebo Ubuntu, prostě některé komponenty, které třeba nejsou jako kritické, tak se nerebaseují i v rámci jednoho releaseu. Není to tak, že by člověk jako nejnovější verzi nějaké aplikace musel čekat prostě 6 měsíců. Tady to je hodně individuální. Ale na druhou stranu zase jako jde vidět, že ty vydání prostě tak, že už to nejsou takové highlighty, jak to byly dřív, prostě vyšla nová Fedora. Dneska prostě už je to takový, je to i tím, že ty upgrady jsou mnohem jednodušší, prostě já fakt jako upgradu Fedoru na většině počítačů už roky a prostě je to tak je většině případů bezproblémový proces, takže asi kdyby se tam prostě ty vydání úplně odstranili a šlo to prostě nějak kontinuálně dál, tak by se taky asi nic nestalo. Těžko říct. Já myslím, že prostě my máme nastavené procesy na ty vydání. Zase si nemyslím, že by ten rolling release byl tak atraktivní, aby se to celé muselo kvůli tomu překopávat. A fakt jako pro ty, co chtějí to nejposlednější, tak tady je ten Rohide. Petr Menšík zmiňuje, jestli už v Rohide funguje, že upgrade po stable forku to nepřepne do stable verze, respektive jde to. A je, no, můžeš se k tomu nějak vyjádřit? To myslí RPM, přičítám, že asi RPM based Rohide. Nám to doplňuje. Jo, no, tam někdo píše, že právě pokud člověk, je to možný, že ano, tam by to asi podle mě o tom nešlo, protože jak se oddělí nová verze Fedory, tak vlastně, když máte Fedor 35, tak Rohide je vlastně F35, má označení. Pak se F35 forkne a vlastně stabilizuje se to, co vlastně teď oslavujeme a vyjde jako Fedora 35. A ta repozitáře a balíčky v Rohide se přepíšou na F36. No jako ty RPM systémy obecně prostě neumí moc jako downgrade, že by člověk přecházel z 36 na 35, tak to byl asi ten hlavní důvod. Pokud člověk takto chce jako přepínat, tak zase doporučuju to Silverblue, kde člověk může jako lítat mezi
nejen mezi jednotlivýma verzema Ferrari, ale může si přepínat i mezi lítat mezi komitama, to znamená jako mezi jednotlivýma dnama, může se v té Fedoře vrátit klidně o měsíc nazpátek do podoby, která byla, já nevím, třeba 15. října. Takže z tohoto pohledu, pokud člověk se fakt jako přepínat mezi různýma verzema, třeba přepnout do Rohajdu, vyzkoušet, co tam je novýho a něco tam je třeba rozbitého, vrátím se k 35. Silver byl úplně ideální na tady toto. Super. Já myslím, že asi bychom... Jo, nešlo mi o downgrade, spíš, aby se mi moje Rawhide instance neměnila na 736 či 737 po jejich vydání, ale zůstala Rawhide. A. Tady jde o to, aby stále byl Rawhide. Jo, aha. To je zvláštní, že se to... tak to popravdě teď nevím z hlavy, jak se to dělá. Já jsem Rawhide a RPM-kový neměl na počítači asi 5 let. Možná někdo jiný by byl schopný poradit, kdo má živější zkušenost. Já Rawhide zkouším fakt přes to Silver Blue. Možná výborný námět na článek na web, jak teda přesně ty releasy fungujou, kdyby někdo napsal. Ono tam možná to fakt jako pokračuje s tím flakem a zůstává to vlastně na té 35 a člověk de facto musí jak kdyby provést upgrade na 36, aby se vrátil jak kdyby do té Rawhide větve, ale to jenom hádám, to fakt teď nevím. Jo. Já myslím, že opustíme, co je nového ve Fedoře a co je ve Fedoře vůbec a posuneme se dál. Nicméně prostor pro diskuze a povídání si tady bude určitě, až skončí ta oficiálnější část našeho programu. Takže Jiřímu děkujeme za skvělé intro, co je nového ve Fedora Workstation, takové vlajkové lodi celého projektu. A asi můžeme se posunout dál, pokud budeš ještě na konci, tak tě rádi ještě uslyšíme. Uvidím, jestli je možnost. Tak jo, bylo mi potěšením, tak zatím ahoj. Ahoj, hezký večer. Tak, super, jinak taková jako novinka, určitě víc zájmu než vydání Fedora 35, mělo vydání nových počítačů od firmy Apple. Tady by vás zajímalo, tak Gnome ale ovšem nezůstal pozadu, protože podporu nového vykousnutí displeje, když jsme měli o těch tenkých rámicích, už najdete i ve svých Gnome extensions. A já, až se nahraje prezentace, bych vám ukázal. Každopádně Michal Stanke bude mít za chvilku další přednášku. Takhle vypadá ten notch, to je velmi užitečné rozšíření. Pokud na ně najedete, tak vám to skryje kurzor, protože kurzor je samozřejmě schovaný za tím notchem, takže nemůže být vidět. Takže pokud chcete si dopřát luxus, tak si můžete nainstalovat tohle rozšíření. Michale, můžeš si to vzít. A díky moc, já možná udělám teďka 5 minut pauzu, kdo si chce odběhnout, tak ať si odběhne, a se s tím připravím slajdy.